Zdravím vás, přátelé, a vítejte u nelegálního průchodu Kingdom Come Deliverance 2. Doufejme, že na nás Warhorse nepodá trestní oznámení. Tak co, Jindro? Těšíš se, co všechno zažijem? Dobrodružství, co bude hodný legend. To rozhodně. Všem předvedem, jaký fajnoví chlapíci se u nich ukázali. A tobě nevadí srát se lidem do života? To se vsáď! Jo. Musel jsem si pár grošů uložit na spořící účet, uvidíme, jaký je tam úrok, až se pro ně vrátíme. Potom jsme si dali výchovný souboj s ptáčkem, protože u mě neměl odběr. Ty lížeš píču i s prdelí. Vzdávám se! Dost! Nebuď jako ptáček a dej mi odběr. Poté jsme vyrazili na taktický průzkum místních žen, ale dozvěděl se to její fotr a tomu se to vůbec nelíbilo. Jindra se nechtěl svého rychlého šoustu jen tak zdát. Ale poté jsme s ptáčkem raději zvolili taktický ústup. Potom jsme tu na to ženskou zkusili ještě jednou, ale bohužel nás úplně vygoustila, takže to se dá dělat. Nepamatuju se. Vůbec nevím, o čem to mluvíš. Jindra bohužel zažívá podobné scénáře jako já. Znám to, chlape, fakt to znám, ty vole. Jenže Jindra chtěl to, co mu právem náleží, a tak jsme skončili na pranýři za sexuální obtěžování. Ne, dobře, trochu vážně. Potom, co po nás chtěla bába zaplatit, tak jsem jí ujistil, že naše peníze jsou dobře investované a že jí poté podíl samozřejmě dám. A nepočká to. My peníze máme. Jenom ne teď. To jste dal. Ale v Troskovicích jsou bohužel finančně negramotní, takže se musel jít pracovat a k tomu všemu mi ten zasranej fakan z Pirkštejna ani nechtěl pomoct. Já ale nemůžu pracovat, jsem šlechtic. Ale potom mě ptáček začal vydírat, že všem řekne, co jsem minule dělal v klášteře. A dokonce jsi byl v klášteře. Na to bych radši nevzpomínal. Já taky ne. Ale protože se mi ta nabídka té nedobrovolné brigády vůbec nelíbila, tak jsem jí nabídl bezplatnou anestezii. Myslím, že jsme si teď kvit. Potom jsem ptáčka musel tahat z průseru, což je normální příběhová linka, zavřou nás do pranýře a my potom budeme svobodní a ptáček se na nás vysere. Ty si dělej, co chceš. Můžeš si nosit pytle, nebo kydat hnoj. Tak, teď se můžeme volně pohybovat po mapě a můžeme začít hrát Kingdom Come Deliverance 2 po svém. Při tom, co jsem si trošku procházel Troskovice, jsem narazil na nějakou ženskou, která mě hned vypíčovala, že nemám nic na sobě, jak jsem jí poslal do prdele a pokračoval jsem dál. Jako nějaký zvíře? A tobě nevadí srát se lidem do života, ty šmejde? Teda? Ale o kus dál jsem viděl pana Richtáře, tak jsem mu samozřejmě řekl, co se stalo. Chci nahlásit přepadení. Promiň, ale nevím, jestli si vymýšlíš, nebo mi lžeš. Hele, já snesu fakt hodně. Nechám se zavřít do klády, nechám po sobě řvát, ale nikdo ze mě nebude dělat lháře. Takže pan úředník dostal okamžitou lekci slušného chování formou kravaty ze zadu. Zaskočil jsem si vybrat svoje peníze. Ani o groš víc, no. Takže to byla dobrá investice s nulovým zhodnocením. Ta se doopravdy vyplatila. Ale za to poplatek za výběr si pan poradce přišel vybrat osobně. Hele, pan Richtář. Císařovi nové šaty v praxi. Těžko zjednávat pořádek a hrozit lidem vězením, když vám u toho táhne na... No, všude. Ty, jak tady chodí bez těch šat. Kriste, pane. Tímhle jsme srovnaní, Richtáři, tímhle jsme srovnaní. To je můj starý kůň. Moje šedivka. Jak jako tvůj? Můj kůň, moje pravidla. Když si ho nemůžu vzít zpátky po dobrém, bude to muset jít jinak. Žádný výtržnosti, jasný? Určitě. Než jsem stačil tohodle otrapu uklidit, tak se tam objevilo pár dalších, tak ty čirou náhodou zmizely úplně na to stejné místo. Se nám to tady nějak kupí, jo. A tady jsem se na chvíli zastavil u rybníka, kde probíhala moderní interpretace kytice. Tahle paní byla zjevně inspirovaná vodníkem, tak jsem jí pomohl naplnit její uměleckou vizi. Prostě Erben v praxi. Potom mě zastavil nějaký pocestnej s tím, že ztratil důležité psaní pro svého pána a já ho mám zmlátit, aby to vypadalo, že ho okradli. No a dopadlo to... Myslím, že Jindra má problém se sebeovládáním. Neměl jsem vůbec nic na sebe, takže jsem si v Troskovicích nabral pár suvenýrů. Co tady slídíš bez světla? Heleme se, šerif bílý spotky.
Šel jsem do Tachova za kovářem, ale noční hlad mě zavedl do hospody. Ale tam bylo zavřeno. To bylo nepřijatelné, tak jsem musel přistoupit k okamžité nápravě spravedlnosti. Ne, proč nespíš, ty vole, kurva, bej si lehnou, manko. Do píči, vole, já nemám u sebe ani zbraň žádnou. Takže jsem se poté z tohoto vyplatil a on mi zebral všechny moje nakradené věci, kterých nebylo vůbec málo. Takže jsem byl nucen si vzít zpátky vše, co mi právem náleží. Tak týpek toho má kolik, ty vole, tak to je nejvíc to. A zase si mě někdo všimnul do prdele. Poté mě čekala taková menší potyčka, z které jsem byl nucen se vyplatit. Dělám znova, já zase znova přepadnu ze zadu. Co je? Co se tak... No to se ani neptej radši. No počkat, to jsi musel sebrat u nás. A teď to nosíš na sobě. Koukej mě dát odškodný, jinak přivedu stráže. Vždycky mě fascinuje, jak si ty lidi myslí, že slovo stráže funguje jako nějaký magický štít proti oceli. Co tady chceš, darebáku? Druhý den ráno jsem se konečně dostal ke kováři a to mě za menší odškodnění u sebe zaměstnal. Potkal jsem rytíře, který měl na věc jiný politický názor. Konkrétně se mu nelíbil Václav. Ale i tak dám pro dobro téhle země nakonec přednost Zikmundovi. Vím, co si vybrat, když je ten jeho nepovedený brácha jen opilec a smilník. Václav stojí za svými lidmi. Václav si nevidí ani na špičku nosu. Tak jsem mu musel rychle vysvětlit, kdo je tady skutečný král a naše debata skončila dost přesvědčivě. Potom jsem se ještě na chvilku vrátil do Tachova, ačkoliv jsem tam dost oblíbený a každý mě tam hledá, tak jsem potřeboval nějakým způsobem se domluvit s kovářem, který mi nabídl lepší práci, než jenom mlátit do kusu železa. Tak ten si pro mě jde, tyjo, ten je celkem vyhrocený asi. Ty vole, tak ten se hodně plíží, to je v prdeli, až budem týkat scéně. Počkej, v tomhle se pleteš. No tak, teď to byla jasná sebeobrana. Teď to byla sebeobrana, já jsem nevinnej. Je to pravda od věka, šaty dělají člověka, kdo je nemá, ať od lidí pranic nečeká. Do kabát jsme nahatý, od hlavy až do paty, nikdo neví, kdo je chudý a kdo je bohatý.